Vážení přátelé, je 9. ledna 2009 a dneska jsme slíbili, že proběhne slavnostní vylosování soutěže Advent s adventurou. Soutěž probíhala od 24. listopadu do 23. prosince a dneska je slavnostní vyhlášení, nebo respektive slavnostní losování vítězů této velké soutěže. Tady si můžete prohlédnout, že ve slosovacím osudí je opravdu napěchováno vašimi lístečky se názvem zájezdu, s jménem účastníka a také s nominální hodnotou, kterou jste složili jako zálohu na tento zájezd. Tady před vámi leží ještě několik lístečků, to jsou výherci předchozích kol, které jsme slosovali každý týden před adventní nedělí. Tito výherci budou přidáni do osudí až na finální losování na hlavní cenu. A přátelé, přichází slavnostní okamžik. Otáčím, aby bylo zřejmé, že nijak nefalšujeme a že losujeme poctivě. A již v tuto chvilku losujeme výherce 3. místa, který získá cyklistický batoh. Kdo pak to bude? A tím výhercem je Stanislav Filipek, který si u nás koupil zájezd Island krásy vnitrozemí. Takže 3. cena, cyklistický batoh, poputuje Stanovi Filipkovi. Gratulujeme. A je tady 2. cena. Tou cenou je turistický stan od firmy Jurek. Takže přátelé, chvilka napětí, promícháme pořádně osudí. A stan Jurek získává Brausová Libuše. Přihlásila se na zájezd Mexiko a Guatemala. Takže gratulujeme paní Libušce. A přátelé, v tuto chvilku vkládáme do usedí i předchozí výherce dílčích soutěží a já bych poprosil Jaroslava Hotu, aby přistoupil a provedl slosování hlavní ceny. Hlavní cenou bude buď zájezd, anebo plná výše zálohy, kterou jste na vybraný zájezd zaplatili. Takže chvilka napětí. Takže kdo to bude? To bude soudlo v sobě. To bude napínavý. Je to napínavé. Pro vás v pohodě paní nebo slečna Zdeňka Benešová. A zaplacená záloha bude odečtena z doplatku na zájezd pro vás v pohodě. Takže gratulujeme, přátelé. Hlavním výhercem ještě jednou se stává Zdeňka Benešová a ta jako hlavní cenu získává složenou zálohu na zájezd pro vás v pohodě. Paní Zdeňka složila na zájezd zálohu 4392 korun. Takže gratulujeme a tímto naše losování končí.